Takže what's up guys, já vás vítám u mého nového videa, dneska video, hodně kráské video, kde vám ukážu jen taký svět prostě v Minecraftu a tam si dělám z notebooku prostě písničky různé. Já mám i na Trenendu, kde mám kreativ, že ten mod, nebo si ten, kde můžete mít kreativ a tam měla písničky, takže to vydám jako možná za 2 dny, jo, uvidím, tam to všechno vysvětlím, mám tady pustím pár písniček, jako, jestli je to jako na YouTube, ale nevadí, no, jsem dělal. Ne, to se omlouvám, to bylo, to jsem tady to pokazil. Pak tady máme Halloween. Takže ta písnička je hodně dobrá, co mi hodně líbí. No, jako poslední, tak to nevím teď, jak se jmenuje, ale musím si to, určitě to znáte. Takže to je všecko. Jak jsem říkal, potom vydám video na Trenendu a pak teda uvidím, jako se můžete připojit, jestli chcete, a to je všecko. Já se s vámi loučím a čus.